Святый Боже, святый крепкий, святый бескрепный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Святый бескрепный, помилуй нас. Святый Боже, seděli jsme v centru té slavné baziliky a v tom místě, kde je vedlejší kaple, kde se nachází mariánský obraz Panny Marie, kázal kněz a rozvíjel homilí na téma emouští učedníci. Kázal 5, 10, 15, 20, neli víc minut. A viděl jsem postupně, jak otec Špidlík, abych teď uplatnil tu větu ze společenského katechismu Gutta Jarkovského, jak ty nohy od toho uvolnění zase zpátky stavuje. Gutta Jarkovský říkal, že máte příliš stažené, tak muž chce jednat. Říkal jsem si, hle, otec Špidlík bude chtít jednat. Ano. Myslím si, že především jednal s Pánem Bohem. Proč? Přátelé, a to je vlastně to téma. To teď není hodnocení toho kněze, poněvadž ty důvody mohou být jakékoliv. Ale on začal první setkání se svými věřícími morálním rozebíráním slova. Vy nevědomí, vy hlubáčci, jak to pán Ježíš říká v latině, v italštině, známe to slovko stultus, vy stultíci. A tak to rozvíjel 5, 10, 15 a dále, tolik minut. A otec Špidlík velice znejistil. Pak mi říká, to je právě to bolavé, když my máme přivítat drahé věřící, a místo, abychom vyřídili Ježíšův pozdrav, pokoj vám, já vás mám rád, já jsem se strašně na vás těšil. Takže my si zamoralizujeme a rozebíráme jedno slůvko, které nějakým způsobem třeba do té atmosféry vzkříšených již nových lidí moc nezapadne. A toto mi, přátelé, právě připomíná to, co by mohlo spojit to, o čem ten otec Špidlík tak často nám v těch jiných větách vyprávěl. Podstatou křesťanství je samozřejmě těšit, to neznamená, že mám hovořit jenom o pozitivních věcech a nemám si všímat toho, co je kas. Především je zapotřebí mluvit o celých krásných číslech, nebo na počátku Bůh stvořil svět a řekl, že je to dobré. A jestliže je vzkříšený Kristus mezi námi, jde nám říci velice výrazně každému do srdce, to je dobré, to je krásné. A pak si teprve povšimne toho, co je za desetinou čárkou. A to jsou ty kazy. A on říká, je to špatné, pokud to naše svědčení o vzkříšeném Kristu je vzhůru nohama, je naopak. Že jsme odborníky na to, co nefunguje, a ne znalci pokoje Krista, který přišel člověku otevřít srdce a říci mu, bratře, sestro, tak jsem toužil být s tebou pro tebe. A proto pokoj tobě. Toto, já se domnívám, přátelé, že je velké dědictví, které nám otec Špidlík zanechává. Že před všemi kazy existuje vítězný celek vzkříšeného Krista. Že Kristus to má dobře poskládané, poněvadž je vítězem. A že abychom mohli se podívat pravdivěji na to, co nefunguje, na to, co je za desetinou čárkou, je zapotřebí být ve spojení se sluncem, které nás rozehřeje. A to je ten celek. A proto si přátelé vysvětlují to počínání otce Špidlíka, že se těšil, že ten kněz nás pozbudí. Ale najednou ty nohy stahoval a říká, to musím teď promodlit, to musím s Pánem Bohem prodiskutovat, to musím projednat. A proto byl neklidný a proto byl i smutný. A říká, toto není to správné počínání. Tím, přátelé, tento příklad by neměl, jak už jsem řekl, posloužit na odsouzení toho samotného kázání kněze. Ale může být jakýmsi modelem pro nás,
když my, nejdříve než abychom si povšimli, že existuje krásný celek, tak jsme odborníky na kas. Svatý Ambroš, který byl znalcem svátosti křtu, a o svátosti křtu tak často v těchto dnech právě mluvíme, říkává, duchovního člověka poznáte podle toho, že přijde do chrámu, vnímá ozářený od slunce, od kříšeného Krista, který dává pokoj, a v síle tohoto pravdivého ozáření, v síle toho, že Ježíš se nám dává, že čeká na nás, jsme pak schopni objektivněji, i když nás to převalcovává, ale přesto klidněji pojmenovat to, co je za to desetinou čárkou. To jsou ty kazy. To, co v tom chrámě, v té boží kuchyni, nefunguje. Čili toto je, přátelé, ten první bod. Vítězství celku. Kristus, který těší, a jeho první slovo vzkříšeného je mám tě rád, těším se na tebe, pokoj tobě, do tvého života, do tvého srdce.